Takže teďka tady máme novinku, co je na Steamu, jmenuje se to Tomstar. Postavte se Grimmy Hirtovýmu gengu při střílení, uhýbání, maskování a expozici cestu napříč Tomstar v této střelici je podobné Space Western. Popadněte zbraně, zapněte si ostruhy a vezměte si zpět paletu pro spravedlnost, blablabla. To je nějaký příběh? Prostě vy jste míromilovný farmář, který western bojovník, který prostě jde osobit planetu. No, kliše, ale jdem to zkusit. Máte tady tři postavy teda, máme otevřenou první okna. No na tom gamepadu se to hraje nic moc, jako abych se přiznal. No a tady to máme tak asi na 15 minut, jakože by mě to nějak oslovilo, to asi ne. Se podíváme tady. No tady se to hraje úplně o čem jiným na klávesnici.
Thank you.
Draw.